pojďte ke mně, potřebuji vás rozmnožit. Cože? No dejte si. O můj bože, tak tohle to se mi už ale líbí. Dneska jsem se rozhodl hrát Minecraft ve světě, kde rozmnožování mobů dropuje opět věc. Ještě předtím, než jsem, tak klikněte na tlačítko lajku, jestli chcete, abych rozmnožil tyhle ty dvě ovce. Klikli jste? Tak jo, já je nakrmím. Co to droplý like? To znamená, že máte kliknout na like a na odběr. Uhy lidi, já už jsem se tady spavnul a můžeme začít. Jsem dost zvědavý, jak to bude dneska probíhat. Já jsem se tady spavnul poblíž nějakého monumentu nebo co to je. Ale začnu asi klasicky, a to tak, že si půjdu natěžit dřevo. Uvidíme, jak to dneska bude vůbec probíhat, protože takhle šílený nápad jsem ještě u nikoho jiného neviděl a myslím, že to bude hodně zajímavý. Uvidíme, jaký zvířata rozmnožíme jako první a co budou dropovat. Na to jsem extrémně zvědavý. Já mám 5 dřeva. Takže já se asi půjdu dělat nějaký vybavení, ale úplně z začátku se půjdu porozumět po nějakých zvířatech kvůli jídlu a taky proto, abych je mohl namnožit. Uvidíme, kde jsou. Tady jsou slepice. Lidi, můžeme to jít hned vyzkoušet. Takže moment pravdy, já si prvně musím získat semínka. Naštěstí je tady strašně moc trávy, takže já tady rozbiju nějakou trávu. Mám 2 semínka, OK. Pojďte ke mně, slepičky, pojďte ke mně. Koukejte, lidi, mám jednu a kde je druhá? Pojď ke mně. Tak, moment pravdy. Takže nakrmím jednu, nakrmím druhou a uvidíme, co se stane. Uvidíme. OK, oni dropli smithing table. Teď je na čase je namnožit ještě o něco víc. Jsou tady ještě nějaký, co jsem nemnožil. Tam jsou ovce. Tady jsou ještě dvě. Tak já jdu namnožit. Potřebuji ještě semínko. A co dropnete teď? Goldbloky, 6 goldbloků. Lidi, my hrajeme pár minut a už máme 6 goldbloků. Tak tohle je pecka. A tady jsou ještě krávy a prasátka. Takže já si myslím, že bych mohl jít udělat si motičku a půjdu zasadit nějaký ty semínka a vypěstu si tady to strašně moc a potom si tady budu rozmnožovat jedna báseň. Oni budou dropovat strašně OP věci. Já ale budu potřebovat prvně ty semínka získat. Takže tady prostě rozbiju co nejvíc trávy, protože tohle bude asi nejefektivnější způsob to dělat, takže budu farmářit, protože díky tomu budu mít jak semínka, tak i obilí, kterým budu moc množit krávy. Bohužel zatím nemám mrkve, takže prasátka budu asi množit až na konci, uvidíme. Každopádně tady toho potřebuji zasadit co nejvíc, ale musím uznat, že se mi tohle hodně líbí, protože mít 6 goldbloků po pár minutách hraní, jako nemůžu si vůbec stěžovat. Jsem zvědavý, jestli třeba jiní mobové budou dropovat jiné věci, nebo tak. Vůbec to nedokážu takhle dopředu odhadnout, ale já potřebuji prostě další semínka. Už máme 10, to je celkem dobrý, takže já tady naběhnu. Teď bude takový moje pole vedle řeky. Je to takový dost provizorní, ale lidi, já prostě potřebuji mít co nejvíc obilí. Jakmile tady to nasadím co nejvíc, tak budu potřebovat stejně asi nějaký z těch zvířat zabít, protože už mi dochází hunger a to se mi moc nelíbí. Taky budu muset získat vlnu, protože si se bude stmívat, tak já si potřebuji vyspat, protože já nemám zatím vůbec nic, jak vidíte. Všechen čas jsem obětoval farmaření, ale vůbec žádný čas jsem neobětoval tomu, abych si získal nějaký dobrý věci. Takže si budu udělat aspoň nějaký kamenný a to by mě mělo z začátku stačit. Naschvály napište do komentářů, jestli jste šli někdy takhle hned z začátku Minecraftu farmařit, protože já jsem tohle nikdy nedělal, že bych prostě založil svět a první, co bych šel dělat, je, že bych šel farmařit. Ale je pravda, že jsem ho nehrál na takovouhle OP možnost, že by prostě rozmnožování zvířat dropovalo takhle OP věci. Jako zatím máme smithing table a 6 goldů, ale uvidíme, co budou dropovat dál. Já jsem hodně zvědavý. Ale teď si půjdu udělat hezký krumpáč a půjdu si udělat aspoň kamenej meč, kamennou sekírku. Hlavně si dám vypalovat maso, protože já nemám vůbec co jíst, lidi. Já za chvilku budu umírat hlady. Naštěstí je kameň hned tady. Teď mě došlo, že první nástroj, co jsem udělal, byla motička, což je celkem noobský, když se nad tím tak zamyslím. Udělám si hezky teď už kamenný vybavení, takže si udělám kamennou sekírku a kamenný krumpáč a rychle si skočím natěžit ještě další kameň, abych si mohl udělat pec, abych mohl něco jíst. Je sice celkem škoda, že já budu ty krávy zabíjet. Chudá kráva tady někde v jeskyni. Je budu muset zabíjet, ale potom je budu stejně znova rozmnožovat, což je takový trošku kontraproduktivní, ale já si myslím, že se to stejně vyplatí. No, uvidíme. Yes, tam je uhlí, takže já si běžím natěžit uhlí. Po cestě tady získám ještě nějaký semínka a půjdu zkusit rozmnožit ty kuřata. O, tady mám vajíčko, drobné mi kuře. Nice mini kuřátko. No pojďte ke mně. Dejte si pusu kuřata, dejte si pusu. O můj bože, neteritová helma, tak to si nasadím. Jsou tady ještě nějaký další kuřata, který můžu rozmnožit? Ale vy už jste se rozmnožovali.
Ježiši. O, tam jsou lamy. Můžu potom zkusit rozmnožit lamy. Třeba z ní bude nějaký mega OP loot. Ale ta netaritová helma, ta mi sedí ke košile. Já tady vytěžím aspoň nějaký to uhlí, co tady je, a budu muset jít zabít nějaký zvíře, lidi. Bohužel, nastal ten čas, že budu muset jít zabít nějaký zvířata. A teď mě napadá, že asi nejlepší bude, když zabiju bouchalej. Protože ty nemám jak rozmnožovat, když nám mrkve. Sorry, borci. Sorry, kámoši. Ale potřebuji nějaký jídlo. Tak, stůj. Díky. Další bouchal. Sorry, kámo. Udělám si tu pec a hodím si vypalovat jídlo. Hodím to vypalovat i na tomhle kamenným trapným vybavení. A rovnou si udělám i kamennou motičku, lidi. Ne, ježiši, tak to jsem nechtěl udělat. A jak je na tom moje obilí? Zatím hodně špatně, ale teď mě napadlo, že jakmile se setmí, tak budu moci jít zabít kostlivce a stej si získat nějaký dobrý věci. Ale asi zabiju dvě ovce, kvůli tomu bych měl vlnu na postel. Dělám to nerad, ale já si je potom stejně rozmnožím. Tady jako nejsou kostlivci, děláte si srandu nebo co? Můžu zkusit ještě nazbírat nějaký zrnička a možná už půjdu zase namnožit ty slepice, ale dělat to takhle v noci je celkem riskantní. Slípky, slípky. Teď tuhle bych mohl namnožit, ale s kým? Tady už žádný slepice nejsou. Tam je skeleton. Tam nahoře je skeleton. Já už mám vypečený maso, takže tam hodím teď vypalovat i tohle. A teď běžím nahoru. A jdu zkusit zabít skeletona, ale jde po mně fakt hodně zombíků, takže mi držte palce, abych to přežil, lidi. Nice, tady je hodně kostlivců, ale tam je mini zombík. No pojď. Nice, mini zombík dole. A teď se jdeme pustit do kostlivce. Nice, creeper, nebouchej. Nice, další kosti. Tady ještě jeden. Nice, kolik máme lidi? 4 kosti, máme už 12 boumílu. Tohle asi poprvé, co rád vidím monstra. To se mi fakt ještě nestalo, že by z nich měl někdy takovou radost. Tam je ještě jeden kostlivec. Pojď sem, kámo, já ti nechci ublížit, jenom si z toho vezmu kosti, abys posloužil na dobrou věc. A z toho nepadla kost, tady je hodně. Nice, jeden, druhej, jest další, další. Tak, a víte co? Já se teď běžím vyspat, protože se to tady těma monstrama až moc přemnožilo. A já se teď jdu přesunout hezky tady do té mojí farmářské zátoky, nebo jak bych to nazval. Jdu si tady hezky urychlit to zrání. Tak, tak, pecka lidi, já už se tak těším. Já už se tak těším, až budeme mít to obilí a budeme moct jít rozmnožit nějaký další zvířata. Kolik to budu mít? To bude celkem hodně, to vypadá, že to bude docela ranec. Já to tady všechno sklidím, máme 13 obilí, to je dobrý. 41 semínek, naházím se znova ty semínka a já běžím namnožit krávy, nebo krávy jsou blíž. Chtěl jsem říct ovce, ale krávy jsou blíž, takže pojďte sem, holky, nakrmím vás a co mi z vás padne? Co z nich padlo? Enchanting table! Wow, tak ten se bude hodit. Já bych si mohl udělat nějakou ohrádku, kde bych je držel a tam bych si je pořádně množil a oni by mě dropovali OP věci. Tady je hodně, tady můžu namnožit rovnou 4. Další goldy! A tady další enchanting table! Já bych chtěl nějaký lepší věci, tyjo, než jenom enchanting table. Třeba nějaký dia věci, nebo něco takového by to chtělo, lidi. Tady jsou dvě krávy, pojď za mnou. O můj bože, to je... to je pěkně těžký namnožit dvě krávy. Totem! Dva totemy? Tak to tři. Oni z nich dropli 3 totemy. Tak tohle je hodně OP loot. Tohle je extrémně OP loot. Asi nejvíc efektivní věc, jak získat OP věc, je množit zvířata v Minecraftu, lidi. Jsou tady ještě nějaký, co bych mohl namnožit. Já si ale fakt budu muset udělat nějakou přihrádku, kde je budu moc množit do nekonečna. Já jdu na to, lidi. To je asi poprvé, co si v Minecraftu. Já jdu postavit přihrádku pro krávy a pro ostatní zvířata, kde se budu do nekonečna množit a rozmnožovat. Tak mám 33 přihrádek, to by mohlo stačit podle mě. A ještě musím promyslet, kde to udělám. Tady by mohlo být ideální místo. Kravičky, pojďte za mnou, pojďte do mojí ohrádky. Dovnitř. Hej, kámo! Pojď do téhle ohrádky, pojď dovnitř. A jdete? Ne, tahle ještě nejde namnožit. Teď si sem nalákám i ty ovce, lidi, a udělám tady nějakou mega množírnu, kde si budu prostě množit věci. Pojďte za mnou, všichni pojďte za mnou. Tak, musíte přes vodu. Ježiši, to je úplně stádo. O, tady ještě jedna kráva, tak tu vezmu rovnou sebou. Ne, pojďte zpátky, já pro vás mám dobrý věci. Pojďte dovnitř. A můžu vás už namnožit? Jo, už můžeme množit tady ty ovce, co nám dropnou. Další totemy, co dropli tady ty druhý, dropli už něco, o, já nevím, jestli se namnožili lidi, ne, běž dovnitř, vypadá to zatím hodně nadějně, já potřebuji třeba získat ještě nějaký slepice, tam jsou nahoře nějaký, kolik mám těch totemů, ok, tak já si myslím, že do konce hry už neumřeme, protože takováhle nálož totemů se nevidí jenom tak, tady je slepice, je jich tady víc, tyhle můžu rozmnožit, co dropnete,
Postel. No tak to není zrovna OP item. Ale pojďte za mnou, slípky, pojďte za mnou. Naláká mi ty. Tam jsou dvě? Pojď i ty, hej! Kámo, pojď! Pojď se mnou. Ježiši, lidi, co to bude pro vás za divný stádo. Tam budou všechny zvířata v podstatě. Pojďte dovnitř. Krása. Já tady zvětším pořádně tu plochu, kde budu pěstovat, aby mi to tady rostlo něco rychleji než teď. Mám přece jenom hodně semínek, takže se to může fakt rozrůstat ve velkým. A vypadá to, že se zase smívá, což znamená, že je na čase jít zabíjet další skeletony. Ale teď už mám Totem of Undying, takže je v podstatě nemožný, že mě zabiju. Už mám raz, dva, tři, čtyři, pět, 6 totemů, lidi. Neříkejte mi, že to není OP. A v podstatě mi stačí mít jenom takovouhle farmu, kde si množím zvířata a díky tomu to mám. To se mi zatím hodně líbí. Tak, rozmnožím vás, já vás rozmnožím. Kde je ta druhá, kde je ta druhá? Běžte k sobě, běžte k sobě. Už se rozmnožili? Jo, oni se rozmnožili. A dropli zase postel. Kámo, kámo. Tak, další skeletoni. Z toho nám nic nepadlo, ježiši. Počkat, z toho nám taky nic. O můj bože! Ne, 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 já nechci umřít, já nechci umřít. Sice mám totem, ale nechci vyplýtvat totem na takovou hloupost. Tady jsou další skeletoni a já si jdu s nima trošku hrát. Ne, ne! O můj bože, nám z něj padl luk, ale já bych víc ocenil, kdyby nám z něj padla kost. Tak, o, já už jsem low, ale pojď, kámo. O, o, ok, mám jedno srdíčko. Pojď ke mně, kámo, promiň, že to musím udělat, ale já potřebuji jídlo. Dej mi tvoje kosti, no pojď ke mně, kamaráde. Pojď ke mně! Ježiši, ten creeper, to tady nerad vidím. Oh, ještě jsem vzal ty kosti dřív než vyboukl, tyjo. Jako, já mám 12 kostí a vypadá to tak, že se asi půjdu vyspat, protože nevím, jestli jsou tady někde nějaký další skeletoni. A už se to tady dělá monstrama, fakt. Ne, tam jsou ještě další dva, takže spát ještě nejdem. Dobrou, ok, jsou tam furt ty skeletoni, tam hoří. Kde je, tady je. Žádná kost, tady ještě jeden. Nice, mám další jídlo upečený. No jo, tohle se mi líbí. Tohle se mi líbí. Ani nevíte, jak rád vidím, když mi to takhle roste před očima. A jdeme sklízet. Právě nastal čas sklízně. Kolik máme semínek? Skoro stak semínek. Trošku jsem tady zvětšil farmu, aby nám to tady rostlo rychleji a ušetříme nějaký čas. Ne, já jsem vám položil ty enchanting tabley. To je trošku problém, ale to nevadí. A je potom stejně budu moc vykopat. Doufám, že se nám podaří získat trošku lepší věci. My tady máme úplně obří farmu. To je obrovská farma tady tohle. Já to tady jdu zkusit. Jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že jo. A co nám padne? Co nám padne? Další netherite helma. Diamanty, diamanty. OK, ty si půjdu potom vzít. Ale teď je na čase rozmnožit tady tohle všechno. Pojďte ke mně, pojďte ke mně. A co nám nadropuje? 6 diabloků! OK, 6 diabloků! Já to tam půjdu asi proběhnout, já ani nevím, co mi nadropovali. Ukažte, co mám, jde tady ještě někdo namnožit? Oh, co to je za enchanty? 32, OK, tak teď, už se to fakt povedlo. Tohle množení bylo hodně vydařený. Já to se potřebuji nějak nenápadně, ale dostat ven. Tahle je lepší helma, to má blast protection, to se bude hodit na creepery. Teď si jdu udělat ale hezký full diamond, protože to, co nám nadropovalo teď, je... hodně dobrý loot. To jsem ani nečekal, že nám padne 6 diabloků a 32 diamantů, lidi. To čekání se vyplatilo. Tenhle OP look, on má i infinity. On má i infinity! Takže nepotřebuji dělat další šípy. Ještě si udělám diakrum patch, abych mohl jít vytěžit tady ten diablok, co jsem tady omylem hodil. A rovnou si udělám i diameč. A uvidíme, jestli nám nedropne třeba i nějaký OP diameč, protože ten by se taky hodil. Nebo nějaká OP sekerka. Ještě půjdu vytěžit ty enchanting tabley. Enderman, já půjdu zabít toho Endermana, protože enderpedly zatím žádný nemám a nevím, jestli dropuju tady z těch mobů enderpedly. Nice, hned enderpedla, pojď za mnou a já tě potřebuji dostat do své množící ohrady. Pojď, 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 hop, padej dovnitř. Jdu rozmnožit nějaký slepičky, jo, pojďte sem. Jo, jo, jdou rozmnožit, ještě jedna by pak mohla jít rozmnožit. Goldy, nice, to byl jenom jeden gold, tak to je celkem trapný, já jsem zvyklý na lepší věci. Teď mě něco napadlo, že já bych mohl jít teoreticky do netru a v netru můžu najít takový ty obří kosti, jak tam jsou a z těch by se dalo udělat hodně té kostní moučky, takže, ale já nemám žádný irony, takže já si musím natěžit někam nějaký irony. Doufal jsem, že dneska nebudu muset těžit, ale asi budu muset, lidi, ale natěžím si tady nějaký uhlí, ať si můžu udělat torč. A půjdu prozkoumat tady tuhle tu mini kejvku, nebo to není kejvka? Nice, kostlivec, kostlivec. Tohle je kejvka, že jo? Máme irony, lidi. Je jich tady dost na portál, mám 4, ale to nám bude stačit. Tady někde láva, lidi. Oh, oh, ale ne, tohle není lávový jezero. Ty chceš jít lukem, jo? Tak pojď lukem, kámo. Tohle je jinak OP luk, lidi. Creeper! To má úplně strašně velký odhození, když oni odletí úplně hrozně velký kus.
Tak, tolik kostlivců pohromadě, tak tohle se mi líbí. Tak, tak, na jeden hit lidi, na jeden hit luke, ne, on to nesundalo. Ten luk má Unbreaking 3, já si říkal, že se nějak neníčí. Já se hodím vypalovat ty irony a půjdu naházet ty, já mám tolik vajec, tak ty vejce sem půjdu naházet, aby se mi to tady hezky rozmnožovalo. OK, takže máme 36 bone mealu a já to tady jdu naházet na tady ty rostlinky. Tahle část se mi líbí nejvíc lidi. No, možná se mi ještě o trošku víc líbí to množení samotný, protože tam nám rovnou dropou ty OP věci, tohle je jenom takový mezikrok. Kolik to máme? 17. No pojďte ke mně, pojďte ke mně! O můj bože, o můj bože! Já jsem ještě nenakrmil všechny, nebo nakrmil. Vypadá to, že jo, já jsem fakt nakrmil všechny. A teď ještě kuřata. Teď ještě nakrmím. Oh, zlatý jabka! Oh, to jsou enchanted golden apple lidi. Teď ještě namnožím. Tam je nějaká kuše dobrá. Já to potom proběhnu. Oh můj bože! Jde tady ještě někdo namnožit. Pojďte ke mně, kdo chce rozmnožit. Mám 3 enchanted golden apple. Wow, OK, tady tenhle crossbow je taky dost OP. Tady je netherit, mám dalších 5 vajec, který tady potřebuju naházet. Tady je to už strašně malý na to, kolik je tady zvířat. Ale vypadá to, že žádný další věci už tady nejsou. Je tady postel, ale jako já tady nevidím vůbec na zem, protože to tady je úplně přemnožený. Ale podle toho, jak jsem tady prošel, tak tady už nic není. Já si tady udělám čestku a schovám si tam nějaký ty věci, protože nebudu to mít všechno v inventáři, ještě budu v množení pokračovat. Ale já nevím, tohle je jako silnější, ale ten crossbow je teda pěkně krutej. Máme, kolik máme už goldů? Máme tady 2 enchanting tably, nějaký emeraldy, to nám taky droplo z nich, 6 diabloků. Máme tady dobrý věci lidi. Potom si v tom smithing table něco spojím, ale uvidím, jestli mi nepadne nějaká dobrá OP diamantová věc, kterou bych mohl ještě víc naspojovat. A já se jdu porozlídnout po lávě a jdu si udělat portál. Tohle není kejvka? Vypadá to, že ne. Takže já asi se prostě tady random podkopu někam jednakrát jedna pod sebe lidi, mám totem, takže se mi v podstatě nemůže nic stát. Budu doufat, že se mi nic nestane a uvidíme, jak to dopadne. Držte mi palce. Tady je někde skeleton přede mnou, tady je někde skeleton. Nice, nice, máme to. Ježiši, zase žádný kosti. O, OK, tady je nějaká trhlina. Ty jsou goldy, ale ty asi nepotřebuji, jak mám fakt hodně doma. Padla nám z něj perla? Yes. Perla, mi neříkejte, že tady není láva v té kejvce. Tady je někde láva. Lidi, já tady slyším lávu. Yes! A jdeme získat pořádnou nálož bone mealu, lidi. Nice! My jsme ale hned u fortressky. Yes! Yes, tam je to, co jsem hledal. A jsme hned u fortressky, lidi. Tohle je dobrý portál. Oh, oh, vitr, vitr, vitr. Použiju tady ten OP look na ty vitry. On hledá na 2 rány. On hledá na 2 rány. A tohle je přesně to, co potřebujeme. Tohle vytěžíme úplně všechno a běžíme zpátky domů. Z tohle se dá udělat úplně ranec bone mealu, lidi. Myslím, že máme takovou zásobu, co nám bude určitě stačit. Já na sobě nemám nic zlatého, takže se musím vyhnout piglinům. A jdeme domů. Já to tady prostě vezmu 1x1 nad sebe, budu doufat. Budu doufat, že nenarazím na žádnou lávu, ale myslím, že to mělo být v pohodě. Oh, my jsme někde v lese, tam je naše množírna, takže já tady zabiju tohle skeletona, že zabiju tady toho lidi. My budeme mít teď tolik věcí, to nebudeme ani stíhat množit. Tak a dobrou noc. A teď nastal velký den lidi, nastal velký den pro naši množírnu, kde množíme zvířata za OP loot. Já si udělám rovnou, když už jsem tady, tak si udělám diamantovou motičku. Jdeme na to, jsem zvědavý, kolik toho budeme mít. Tak já tady hezky všechno, na všechno naházím ten bone meal, protože máme hrozně moc. Všechno nám hezky vyroste. Kolik toho je? Ježiši. Tady ještě další. Kolik to bude? To bude úplná nálož. Tohle je hodně uspokojivý pohled. Jak to tady všude lítá. Tak, všechno jsem zasadil, asi. A teď běžím nahoru, běžím nahoru. Máme stack obilí. Největší hloupost, co bychom z toho mohli udělat, by byl chleba. No pojďte ke mně. Prvně namnožím slepičky. Všichni namnožím. Tam už jsem viděl, že něco droplo. To je nějaká diahelma, nebo co to tam bylo. Prostě pojďte všichni ke mně. Doufám, že už jsme všechny namnožili lidi. A teď jdu množit i tyhle zvířata. O můj bože! O můj bože! Pojďte všichni ke mně! O můj bože! Ježíš, už tam vidím zase nějaký další OP loot. Pojďte ke mně! Pojďte ke mně! Další diabloky! Jako vypadá to, že už jsou všichni namnožení. Já to tady jdu vyzbírat. Já to tady jdu vyzbírat. Oh, elytra! Máme elitru, Blast Protection 4, Torch Protection 3, wow, já se teď dostanu ven nějak nenápadně a o můj bože, máme elitru, já si vezmu ten netherit a hodím si ho, já mám Protection 3 helmu, tu si nechám, to je asi nejlepší ze všech věcí, co tady máme, máme elitru, tak tam jsem fakt nečekal, že budeme mít elitru, nám prostě z množení zvířat padla elitra.
To je masakr. Ještě dáme tak jedno kolečko množení a potom si už vydáme do netru a získáme si hezky blaze, vyměníme hezky oči za ty goldy, co máme, teď máme taky pořádný ranec. Kolik máme těch geplů? 5 geplů. O můj bože. Pak si ještě vyenchantuju věci a potom se vydám ta do netru, získám si blazetyčky a půjdeme zabít draka. Zabít draka s elitrou, tak to se mi fakt nestalo ani nevím kdy. Pojďte se množit. Co dropnete? Diameč! Smite 1. Já jsem čekal, že to enchant diameč, takže to bude nějaký dobrý enchant a ne takovýhle smite 1, což je dost na nic. Myslíte, že už půjdu namnožit znova? Oni už jdou... Nejdou. Tady se nějaký namnožili. Co jste dropli? Oni dropli další tady ten opek crossbow. Tak, já jdu zpátky ven a počkám, než budu moc namnožit znova. Protože do té doby nemáme moc co dělat, lidi. Jestli půjdu aspoň získat ještě rychle jídlo, ať máme co jíst, zabiju tady pár prasat. Čau, kámo, zdarec. Bam! Lidi, už jdu množit znova. OK, takže já si dám ještě jednu množící část, prostě dokud si nevyplýtvám suroviny a pak vyrazím do netru. Uvidíme, co nám podropujou teď. Kolik? Ježi, tam jsou nějaký další netreditový věci. O můj bože, teď jdu namnožit slípky. Pojďte ke mně. Ježiš, tady už není vůbec nic vidět. Torns 2? Napadej samý helmy. 16 diabloků už máme. O můj bože, nice netreditový boty. Další 3 jabka. O můj bože, to je tak OP. Já si jdu vyspat a ještě půjdu pak jednou namnožit a potom už jdeme fakt do netru. Ale já prostě nemůžu z toho, jakými dropu OP věci. My už máme netreditový boty, netreditovou helmu, uděláme si ještě netreditový chestplate. A ještě by to chtěl jeden netredit. Goldu máme, myslím, víc než dost. A diabloku. O můj bože. OK, jdeme znovu namnožit, lidi. Jdeme znovu namnožit. Pojďte ke mně. O můj bože. O můj bože, 3 netherity. Wow, co tady dalšího? Sharpness 2, to už je lepší meč. Ještě zkusím namnožit. O můj bože, zkusím namnožit ještě tady další nějaký slepičky. Jestli se mi tady podaří vůbec najít. Uvidíme, co mi podropujou. Další 4 gold bloky. Já už to tady rozpustím, protože... Vypadá to, že už lepší věci mít nemůžeme, ale ne, já můžu jít ještě vlastně udělat další věci, no tak snad se mi nerozutečou, já rychle, tady vypotřebuji ještě ten zbytek bounilu, co mám, a uvidíme, co mi ještě nadropujou. Já už si tady nechám trošku rozuprchnout, protože už nepotřebuji tam být takhle zavření, tohle je přece jenom moje poslední množení, a potom jdeme do netru. Uvidíme, jak se mi s těmahle věcma budou zabíjet blazové, já myslím, že celkem snadno, já tady sklidím moji úrodu, tak, máme ještě 29. Tak snad se mi jich podaří, jak se tady úplně všichni rozběhli. Chudáci jste tam byli zavření, to bylo takový týrání zvířat, ne trochu. Doufám, že se mi tady podaří ještě některý rozmnožit, ještě se množit. Musím vyjázet bordel, lidi, já to musím vyjázet do téhle česty. Goldy, další totemy, jdu tady ještě nějaký ovce rozmnožit, další krávy a tak, takovýhle stádo. Další goldy, další totem, ještě se rozmnožit, goldblock, nice. No, vypadá to, lidi, tak, že už tady máme rozmnožený všechno, co jde. Já teď jdu asi ty moby pozabít. Protože z nich bude pořádná nálož jídla. Takže já si vezmu svůj luk s flamem a jdu to tady pořádně kosit. Ať mám hodně jídla. Než jenom farma na OP věci, ale tak je to dobrá farma na jídlo. Tady je jídla. Já se vyspím, potom můžeme fakt do toho netru, lidi. Jídla mám, myslím, že dostatek. 31 toho ovčího masa. Co já ještě nemám netreditovýho? Já si oenchantím chestplate. Ne, já nemám lapis. Takže já teď půjdu do toho netr portálu a po cestě se pokusím najít ještě lapis, lidi. Co vlastně já budu potřebovat? Mám netredit, udělám si ještě netreditovej chestplate a kalhoty. Kolik budu mít těch totemů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 totemů. OK. 25 gold bloků, tohle si vezmu. Vezmu si ten meč Sharpness 2, ten je dobrý. Vezmu si tady tenhle look. Ty diabloky si taky vezmu, i když nevím, jestli budu potřebovat. Vezmu si ty golden, 12 golden apple, OK. 4 smithing table. Já si natěžím nějaký dřevo a vyrážím za tím portálem. Snad se mi ho podaří najít. Bo tady? Yes, máme to. Nice. Oh, můj bože. Oh, můj bože. Teď se mi ten totem fakt hodil. Já nemám totiž vodu. Tohle byl dobrý fail, ještě že ten totem mám. No a jdeme do netru. Je nám nic zlatýho, lidi, takže si musím mít udělat rychle, aspoň zlatý boty. A teď goldu máme fakt ranec, takže si myslím, že o enderperly by jsme měli mít postaráno, no uvidíme. Tady máme fakt ranec těch piglinů, takže já si tady hezky takhle zakopu do země a jdu jim tam název všechny své goldy. Pojďte sem, borci, běž dolů, kámo. Nice, enderperly. Pojď i ty. Pojď taky dolů. Nice, máme tam 3. To by mělo stačit. Já jim tam hodím tady tyhle ty všechny goldy, lidi. O můj bože.
To vám snad bude stačit. Ale pořád žádný další enderperly, proboha. Nice, další enderperly. Dropli jste ještě něco, co by se mi mohlo hodit, borci? Nice fire resistance, to beru. Další fire resistance, nice. Další enderperly. Je teď nechám tradeovat a jdu zatím na blaze vyzabíjet nějaký, protože ty se mi taky budou hodit. A naštěstí je fortresska hned tady u mě, takže já jsem si fakt nemohl přát prostě lepší spavn. Ale já nemám žádný dia chestplate, to jsem někdo asi vyhodil, nebo co ty jo. Takže já si půjdu rychle vycraftit ještě dia chestplate, protože ten se bude hodit. Nedali jste mi tady nějaký enderperly, borci? 4, nice. Nějaký enderperly tady byly, asi. Udělám si dia chestplate, ten jeden diamant, tady můžu klidně zahodit na zem, protože jich mám prostě tolik, ty jo. Mám prostě tolik opět věcí, lidi. Kde jsou nějaký blazáci? Doufám, že nebudu muset jít moc daleko. Tady je blaze? Oni mají tady spavner? Nice! Máme spavner, lidi! Ono nám z něj spadla hned tyčka. Wow, OK. Já si hodím ohnivzdornost, protože na ty blaze se mi to bude hodit. To není plýtvání, jako. To není vůbec od věci. Trošku jim to tady zvětším, aby se mohli rychleji spavnovat. Pojď, kámo. Tím dávám hodně velký damage. Dropneš mi tyčku? No, o můj bože, cože? Nice, takže už máme 3 tyčky, lidi. No pojďte, borci, pojďte. Žádná tyčka. Tyčka. Žádná tyčka. Tyčka. Bez tyčky. Tyčka. Tyčka. Pojď, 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 pojď. Bez tyčky. Bez tyčky. Bez tyčky. Ještě si získám jednu tyčku a jdu asi pryč, nebo maximálně 2. Ale dnešní věci hodnotím 10 z 10. Napište mi do komentářů, co si myslíte o dnešních OP věcech. Za mě fakt hrozně dobrý. Já si ještě trošku vylepším, ale potřebuji se dostat odsaď pryč. No pojď, kámo. Tyčka a jedno z nich si mu tady tímhle OP lukem, takže už jenom čekám, než se spavne. Tyčka, nice! Cože? No já běžím zpátky k portálu, po cestě se ještě zastavím u těch pigmenů. No oni se ty věci smazali. Škoda. No nevadí, máme 20 enderperel, to nám bude určitě stačit. Já teď běžím zpátky a ještě si natěžím lapis, abych si mohl enchantovat brnění a jdeme zabít draka. OK, truhla, co tady... Celkem trapný věci, jako já jsem zvyklý z dneška na dost lepší věci, lidi. Já se prostě vykopu takhle pod sebe a budu doufat, že narazím na lapis a potom to vezmu rovnou nahoru. OK, my jsme skoro u toho. Nice, lapis, nice, vesnice. I když pochybuju, že něco v té vesnici se nám bude hodit. Už máme takové věci, já mám jenom 6 emeraldů, takže na to asi kašlu. Já tady jdu vyenchantovat své brnění. Můžu si vyenchantovat i nový boty, protože ty, co mám, jsou přece jenom nic moc. Tak, protection, protection, protection. OK, pak si ještě vám tady ten smithing table. Naházím si na to všechno netherit, abych to měl přece jenom o něco lepší. Tady tohle vyhodím. Tady tohle tady prostě naházím, tohle už nebudu potřebovat. Udělám si 16 očí, uvidíme, jestli budu potřebovat ještě další. Ty gold bloky si vezmu s sebou, obsidian, OK. I když to asi nebudu potřebovat. Já jdu poslat první oko, uvidíme, jakým to bude směrem. Jdeme na to. Full netherit, hezky. A jdeme tam. Nice, neprasklo, OK. Jdu zkusit poslat další oko. Možná se trošku změnil směr. Neprasni, nice. OK, jdu poslat další oko. Uvidíme, yes, pořád tady tím směrem. Yes, už jsem se bál, že prasklo, lidi. Jdu zkusit poslat další oko. OK, furt rovně, nepraskni, prosím. Nice, já se tady rychle vyspím. Ježíš, tady je krav, tady by se množilo, lidi, jedna báseň. OK, jdu poslat další enderperlu. Ne. Ona se vrací, ale tohle bylo fakt jakože hodně prudký zatočení, takže to vypadá, že by mohl být tu stronghold někde poblíž. Já to zkusím poslat tady, uvidíme, kam to poletí, jako mám hodně očí, to by mělo být v pohodě. Yes, furt tam. Tam je zrujnovaný portál, lidi, škoda, že ho nepotřebuju. Kam to, to letělo zpátky? OK, my už budeme někde hodně blízko, jak to vypadá. Tam to letí. Cože? Taky neprasklo, nice. Děláte si srandu? Taky neprasklo? Ne, ne, my jsme teď přesně nad tím. My jsme přesně nad tím, lidi. Podle mých výpočtů... Yes, jsme nad tím. Takže já jdu pod zem a doufám, že už to konečně najdeme. Já se hodím ohnivzdornost, protože slyším někde okolo sebe lávu a stejně už ji na nic jiného potřebovat nebudu. Nice! Tady jde nějaký... nice! Máme to! Tady tohle zabiju, ty silverfishky. Já tady uložím postel. Nula! OK, zase nula očí, děláte si srandu, to už se mi stalo po druhé. Naštěstí jich mám hodně dneska. Takže tohle vyházím pryč a jdeme zabít draka v tomhle OP světě s full netherditem. A máme ještě plno to tému, lidi, myslím, že dneska to dáme. Musíme se tady vykopat nahoru a jdeme to ničit. Tak, bum, bum, nice. Nice! Já jsem úplně megalou! Já jsem se vůbec nekoukal na životy lidi! Naštěstí mám 12 enchanted golden apple, takže když bude nejhůř, tak si dám jeden ten enchanted golden apple. Bum! Bum! OK, tady ještě věž.
Bum! Nice! Má ještě, tam má ještě, OK, tady jsou ještě dvě. Nice! Nice! Oh, oh můj bože, to bylo mega OP. No pojď, draku! Pojď, kámo! Ty nubáku! Já si dám tady tenhle ten Golden Apple jenom tak prostě, protože můžu. Ježiši Kriste, já mám tak dobrý věci. Dám si tu elitru, chvilku se tady zalítám s drakem. Draku, boj letců. Já zkusím ten OP look, kolik mu beru, kolik mu bere. Okej, docela dost dobrý damage mu to dává. Draku! Ale já bych tady měl postavit takový chrám těm zvířatům za to, že se takhle OP množili, protože se to si fakt zaslouží. Takovýhle chrám, jestli to tak lze nazvat. On už přistává nebo co? No pojď přistát. Pojď přistát, ty nubáku. No pojď. Jo, vůbec nevidím lidi, on má tu hlavu prostě v blocích. OK, nevadí. OK, to bylo top. Tak pojď, draku, tohle je tvůj konec. Na moje OP věci dneska fakt nemáš, kámo. No pojď. No pojď! On jde přistávat, já si dám deple, jako nemusím, ale já jich mám tolik, že si to můžu dovolit. A teď už asi zabiju. Lidi, čím ho mám zabít? Jo, zabiju elitrou! Jo, zabiju elitrou! Yes, yes, yes! My jsme to dokázali! Lidi, my jsme zabili draka ve světě, kde množení mobů dropuje hrozně OP věci. Koukejte se na to, kolik máme těch totémů, pro boha! Kolik máme teď to tému? Elitru máme. Potom máme ještě gepli. Síla. Takže lidi, nás to vidělo, tak klikněte na tlačítko lajku, klikněte na odběr, ať vám neunikne nový video. A svěžte videa, tak zatím čus.